Já mám fixnutý PC, tak aby nepadal u Award Winning Video. Nemáš synchronizovaný audio? Mám. Koukej. Wow! All the pigs are all lined up. Podle mě je to naprosto v pořádku. Podívej se, vidíš jak hejvu pusou? Tak já ti to udělám těžší. Vidíš, že mám teď synchronizovaný audio, protože přesně otevírám pusu do toho, jak mluvím. Text si nemá ani webku, on si sám manuálně zvětšuje. To je dobrý. Ty nemáš žehličku? Ne, Denisa ještě nepřijela. Stop! You violated the law. Čau Vojto, byl jsi ve vole? Dvojtečka shocked face with exploding head dvojtečka. O můj bože, chcete mi říct chat, že já jsem byl ve vole? Víte, co to znamená? Bejt ve vole znamená něco jako dostat Oscara. To jsem já, když jsem zjistil, že jsem byl ve vole. Děkuji. Pavle, děkuji. Děkuji. Já jsem šťastný. Jsem tak neuvěřitelně happy. Mua. Nikam nechoď. Pavel chce, abych s ním něco zahrál. Tak, každopádně, keď jsi byl ve vole, tak jsi normý streamer. Krušný. Ale, hoši, já vám něco zoomerům, já vám dám cenou radu do života. Labelovat na internetu věci, co je normý, nebo normý, vám nezaplatí váš gigantický, obrovský, landlordský nájem. Ani studium na té předražené vejšce, ve který doufáte, že budete vydělávat aspoň tu 30. Dělání normý věcí. Jo. 1-0 pro kapitalismus, co tady máme dál? Metla hitnul 1 milion odběratelů, proč si mu nepogratuloval? Počkej. No jo, je to tam. Ok, tak to byl asi... Tak. No jo, Metlo, já tě vidím. Ok, kdo někdy měl můj merch ve škole a byl kvůli tomu šikanovaný? Doslova jsem měl tvoje triko jen v nemocnici a zacházeli se mnou po celou dobu pobytu jako s mentálně zaostalým. To nebylo kvůli tomu triku z Medusy. Byl si delusional, nevzal si z prášky a měl si na sobě Radiohead triko, proto se chovali tak. Oni se podívali a... Počkat, moment, sestři, rádiová hlava. Ten je z magnetický rezonance. Tomu ještě bude bzučet hlava jako počítač nebo lednice. Dejte ho na tadyhle tu jednotku intenzivní péče, ať na toho retarda vidím. Vzal jsem ho do práce a tolik mrky od kolegů jsem na sobě už nikdy jsem už na sobě víc neměl. Počkej, jak víc neměl? Jakože tam je normální, ty vole, že tam to máte jako nějaký normální proces. Že jako, normálně mě se stříkají od hlavy škpatě, ale tenhle, tentokrát, to bylo fakt hustý, krémovitý, skoro až jogurtový. Mě vidět, že jsi nikdy nebyl v opravdový práci. Čet, what the fuck? Sápek řekne, že ho v přístupu do práce ostříkali od hlavy škpatě kvůli tomu, jaký měl triko. A vy mi na to odpovíte. To je klasika, ty vole, ty to nevíš, protože jsi nikdy nebyl na pořádný šichtě, more, vole, gáčo za počítačem. Jebe vám čet? To se neděje normálně, ty vole, v továrnách a u pásů. Podle mě je tohle nějaký specifický případ. Pracuju v Blizzardu a je to normální. Ok, čet, tak. Just stop! Daily intro, lulv. Ne, ještě jsme do toho nijak nezahrnuli nějakou menšinu. Ex piva za 3,55 sekundy. 2, 1, teď. Kež by takhle Melichar polikal. Můj rozkrokový mok. 55. To bude na příští Mad Monk Party. Jsi na sebe vylil. Ale ta snaha se cení, ne? Trošku jsem vylil, ale... Trošku vylil, ale snažil se. Dej tam chat. Potřebuju dopamin z toho, že vám všichni píšou pokčem, protože jsem to fakt dal. Dělej. Proč se asi lidi netěší na pondělky? No podle, protože musí makat do práce, která je finančně ani jinak neuspokojuje. Ne kvůli tomu, ty vole. Že je tam někdo zestříká od hlavy k patě. Já jdu zítra do práce poprvé, už teď to nenávidím. Alcatrazi, konečně si tady budeš moct pořídit sám sebe. Konečně, ty vole, do práce. Ty vole, jak by vám to řekl Krajles, já jsem makal už od 16, kdy mě vyhodili z baráku. No jo, vy až do 25 budete pobírat dávky a neplatit daně. Jo, če, to já, jakmile mi bylo 18, tak už jsem psal přihlášku do OSVČ, abych vypadnul ze školy a začal makat tady na sebe. A na stát. A budu teď makat až do 80 a pak všechny ty miliardy a miliony dám do svých dětí. Zítra mám vyřizování po úřadech. Mohu dostat tvé požehnání, abych to mentálně všechno přežil.
Rajč. Vyřizování na úřadech je na speciálně, když budeš muset mít roušku a všichni budou velice příjemný, protože musí být v těch normálně zaprděných úřadech, kde není zbytek kyslíků ani na hajzlech. Víš, jak tam budou sedět? Jak Immortan Joe v Mad Maxovi. Přineste mi propustku 49! A další bába. Ano, Immortane Joe! Zřímně! A běží přes celý úřad, ty vole, pro tu propustku. Já bych taky asi šel na úřady, ty vole. Teď jsem si to úplně představil, jak by to vypadalo a vypadá to awesome. Svět je záživnější v mojí hlavě. No, každopádně, když jsi udělal ten design zadarmo, tričko Agraelus Agr E. Základ nové Agraeluly kolekce merče, černé triko z Agr E, dostupné od 6.9. 420 Proč reálně? Já, ty vole, potřebuji Real Geek, jejich grafika, nebo vůbec jako shop. Doslova, ty jsi schopný to vytvořit za 5 minut a ještě se toho prodá, ty vole, 1000 kusů teď, ne? Co máme dneska na Redditu a live streame fails? Clueless. Všechny hry jsou vytvořené, aby byly zábavné. Spoustu lidí hraje videohry v easy modu. A to je v pořádku, protože videohry mají být zábavné a relaxační. Jasně, že jo. Samozřejmě, hry mají být zábava. Breaking news. Destinyho názor na Hasanovo house drama. Kámo, já miluju, ty vole, to drama. Že prostě levičák si koupí barák za 3 miliony dolarů. Let him buy a big ass house. I think he can do it. That's fine. Ne asi. Viděl jsi na ty prachy? Ano. Jsou zdaněný? Jo! Tak proč bys do prdele za ně nemohl koupit, co kurva chceš, ty vole? Mně ten život přijde jednoduchej. Ale ne, pokud seš levičák. I think it's a little funny when a guy spends his whole life shitting on somebody like Bezos and then signs an exclusive contract with Bezos so that he can make millions of dollars to go and buy million-dollar mansions. That's funny to me. But there are so many bad arguments that are thrown out on all sides of it. One is that like, it's LA, dude. $3 million is an average house. Shut the fuck up. Lol, je to LA, takže 3 miliony dolarů za barák jsou v pohodě, protože tolik stojí normální barák v LA. Já jakožto streamer, pro mě je esenciální, abych byl v Hopeless Hole LA. Já prostě musím být v LA. Co třeba, já nevím, jeden z největších streamerů ever na této platformě Soda Popin, doslova streamuje z prdele z Texasu, kde si může koupit barák za pětinu toho, co by za něj dal v LA. A ještě tam nemá, ty vole, daň z příjmu. Ne, ale ty vole, pan levičák musí být v LA, protože to je jako, dej, musíš být v Praze, protože tam jsou všechny ty cool lidi, že jo? He has to have a place to put his mom, bro. She has to live in West Hollywood. My mom literally said, honey, if we don't live in West Hollywood, I'm gonna fucking hate you. There's being thrown out. Musel tam vzít svoji mámu, ty vole. To je perfektní výmluva. Omlouvám se, že jsem si koupil barák za 3 miliony dolarů, ale moje máma fakt chtěla něco pěkného. Moje máma řekla, jestli doslova nebudeme bydlet pod nápisem Hollywood do 500 metrů od nápisu Hollywood, tak seš pro ně mrtvej, Hasane, seš neúspěšný syn a mám radši tvýho bratra. Uf, top comment, tohle z toho je jeho ještě klidnej názor. Moment, počkat. Pojďme se podívat na jednoho z nejznámějších mužů téhle platformy a na jeho nemovitost, která určitě stojí 3 miliony dolarů. Welcome to our house tour. Starting it outside again because tak se vyšuje ten blood rush. Co bych za takový luxus dal Sedge? Krajlesi, ty jsi někdo, kdo nemá dodělanou střední a edituješ pro youtubery. A jsi na Praze 9 a máš 20 000 měsíčně nájem, což je víc, než co jsem já měl nájem v jakýkoliv nemovitosti, co jsem byl za celý svůj život. A vydělávám půl míče měsíčně. Jebe ti. No a mám snad vlastní trailer house? No to ne, no. Tady, ano. I put this Dragon Ball Z poster up that I got him. Tohle to je doslova, ty vole, jeden z nejznámějších hráčů League of Legends ever. A bydlí v tadyhle s tom. 3 miliony je prostě nutnost pro velkýho streamera, jasně, že jo. Co je tady dalšího za klipy? Jerma ukazuje whole crew dollhouse. Já nechápu, o co jde v tomhle klipu, ale... Every single person here had an incredibly important role, and without them, without every single person here, it doesn't happen. Thank you to the sponsors, thank you to Twitch, thank you to Coinbase. We'll see you on the 30th. See you later. Coinbase, oni mají promo na crypto exchange. To chci jaký. Dollhouse byl doslova jeden z nejlepších streamů v historii Twitche. A já jsem ho neviděl, okej, okay, tak mám research dneska na večer. Esfand hypuje svoje publikum. Pojďme se podívat, jak opravdu vyhypovat publikum. Make some noise if you're down!
first time out here, and let me tell y'all, this is one of the most amazing things I've ever seen. One of the most amazing things I've ever seen. People here are having fun, they're loving life, it's beautiful. Absolutely beautiful. Furt lepší než Ninja na Times Square. No, jako jo, no. Několik streamerů plánuje stávku proti Twitchi tím, že nebudou streamovat 1. září. Pokračujeme v souboji. Day of Twitch. 1. září nechoďte live. Takže několik lidí nebude hrát videohry jeden den. Neuvěřitelný. OK, zajímá mě jediná věc. Vždycky, když se někdo změní něco na Twitteru, má většinou zajímavý gender pronouns. Jenom chci vidět, jestli tahle stajma má. Day lomeno she. BLM. Tak. Já nechci fakt být stereotypní. Já nechci házet všechny lidi do jednoho pytle. Jenom prostě říkám, je to mladá borka na Twitteru a má obarvený vlasy. Hodně štěstí, jo, s touhle platformou je spousta věcí špatně, určitě, ale nevím, jestli tohle je úplně správný způsob, jak to řešit. OK, tady už to nevypadá, že by tady byly nějaký klip. Anime klip? VTuberka odhaluje svůj novou herní židli. Here it is. Hail to the king, baby. What do you think about it, huh? Lol. Tak to je ale sick animace. Kámo, to je herní židle a zároveň si úplně každej, který sleduje takovýhle content creatory, tohle přeje. Mít hlavu mezi jejíma stehnama. Jako tady není o čem. Think about it, huh? Tohle je joke a zároveň sebereflexe. To je perfektní kombinace. A ještě k tomu je to dobře naanimovaný. Dávám 10 z 10, tohle skvělý klip, ty vole, ta borka je očividně funny. Soda Popinův názor na Hasanovo drama. Prosím, Sodo. Sodo, prosím, tenhle ten člověk. Doesn't Hasan have like 50,000 subs on his screen 24/7? Like, how many subs do I have? Oh, I've got 55,000. Oh, how much is that per month? I don't know, 55... Ještě má dobrou smlouvu. Oh, you make $275,000 a month? You make $3.3 million a year? Easy clap. I'm not mad yet, but as soon as you buy a $3 million house, I can't believe it! Kámo, to je přesně to, co jsem říkal. Přesně to, co jsem říkal, když jsem se poprvé dozvěděl o tom, jestli koupil 3 milionový mansion a lidi jsou nasraný. Normíkům dojde, jak bohatý je jejich oblíbený tvůrce, až potom, co si něco pořídí, něco blejskavýho. Takový ty auta, nemovitosti, tyhle ty věci. Ty když tady každý den, ty vole, když tady mám top dono, ty vole, x tisíc, a když každý den, ty vole, tady lidi spamujou, ty vole, komand na suby a vidějí, že tady je 6-7 tisíc subů a tak dál, jo. Tak borci prostě. Ha, cool, 7 tisíc subů, ale je to abstraktní, nedokážu si to převést na peníze. Hodíš to do kalkulačky a máš to jasný, ty vole. Máš hnedka, ty vole, jasný, že OK, Vojta, za rok, stajle s tím, musí mít 5 míčů. A to je za jeden rok, jak dlouho už streamuje? Počkej, ty si právě líknu, že jsi milionář. Chat, ano, já vám to řeknu. Já vám to řeknu na rozdíl Hasana. Jestli si myslíte, že nejsem milionář, tak jste idioti. Každý den tady vidíte, kolik donatů tady lítá, kolik věcí lítá do media shareu, že každý můj merch je vyprodaný. A ještě k tomu tady jsou tisíce subů. Když to dáte do kalkulačky, tak víte, že mám 100 tisíce každý měsíc. Hádejte, co se stane za pár měsíců se 100 tisícema. Ano, je z toho většinou milion. Jsem docela bohatý. To je ta krutá pravda. Ale ne, nemám byt za 3 miliony dolarů. Tadyhle je The Downward Spiral Memísek. Pobav mě, Afrazio, pobav mě. March of the Pigs. The Downward... Ráďa má tubus, ve kterém jsou bombony. The Downward Spiral. Closer. Heresy. Big man with a gun. Co ti jebe? Ha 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 ha